Čau, já si tam další videa z Bravo Stars a dneska to bude slibovaný opening. Jak vidíte, tak to bude opening. Tak bychom na to mohli jít. Tak jdeme na to. Málo coinů, ale nic tam není. 100 coinů. 64 coinů, to je dost. Megabox. Pětka, nic. Doufám, že mi aspoň to padne. Nějaký brovor. A nebo něco. No nic, máme toho ještě dost. A lidi. Bro, kde? Na max. Ne, ještě ne. Ještě pár. Pavrů. Máme Gayla. Uhu! Yes! Máme tady Gayla. Tak a teďka máme na max. Gadget! Dobrý. 200 coinů. Pětka, do prčic. Nemám. Jo, nějaký štěstí. Tak co myslíte, do koho bych to měl vložit? Já bych to asi teď dal do toho jednou do GOA. Protože já nechci mít co nejdřív na maxu. Ale teďka mi tam padlo. 300, tak to dám na Leona. Lidi. A už tam máme mytický a coin 500. Tak tohle, počkejte, ještě upgrade na max. První co udělám, takže že upgrade na max Broka. A druhý co udělám, tak je zkusím printnout toho Gayla. Pokud mi zbydou coiny, tak i Leona. Trochu mi zbylo. Ještě můžu teda to, Sandy. A teda ještě Mzačku. Tak lidi, já bych se s vámi loučil. Konečně mám nějaký obrovora na devítce. A tak teda, čau.